Čo? Ty práce, když jsem... Co? Ne, Honziku, ty debile. Já tě nenatačím, hrál Honza. Jo a uklíč to. Těsně vedle, prasečí ráda vedle. Tak tohle už si zapamatuješ. Ty běž do prdela, Honziku. Oko, jestli se mi tím dotkneš, vole, tak já ti něco udělám. Ty debile! Hovado jedno, šplíchá z toho, jak svina. Koko, ty ne. Zaprcanče. Komu to říkáš? Zaprcané fagán. Co s tím šaškem tady mává? Tak tohle už tvůj mobil nepřežije, chlapče. Honziku, běž do píče, vole. Já ale paším, jsi úplně na palicu. No, to jsem nedávno na mě. Já si křiknu, vole. Já to ti říkal, píče, máš po mobilu. Ty jsi koko. To má, to mě fotíš, vole. To má něco děláš. Ty mě budeš fotit dál? Takhle už tvůj mobil nepřežije, chlapče. Tohle už tvůj mobil nepřežije. Honziku, běž do píče už. Honziku, běž do píče. Ty kurno. Ty mi budeš ještě to, jo? A fu. No. Honziku, ty debile. Pičo, ještě špíchneš, tak to posrala. To je kretén, vole. Voláte, říkal, že to je na počítač, to je na toto blbý šplichání, ty kokote. Jedovatý. Bacha, nevidím. Ta prasečí dražka, jo? Co je ty troubu? Ty vole, takový mačety. Kurva. Je našel se schovat před pupíkem. Ukaž tu mačetu. Ty vodo. A po pičo. Co nedokážeš víc? Ty krotáne. Ale dívej, šňup sem, šňup tam. Je to nezajímavé. Ty pičo, takový dvě prasečí kudle, to je na prase, ne? To je ale na prasata, ty debile. Na prasata jako seš ty. Ty hovado prasečí. Co tam zase vymýšláš, kurva? Takový prasitko. Já jsem ještě neskončil, ty hovaďáku. Jo, tak skončíš. To je pič. Víš Víš do kundy, ty hovado.